čas 3:15, gól týmu HC Rytíř Dan Kubík, asistence hráče číslo 35 Jan Klos a 21 David Tůma. Stav utkání 1:0. Čas 33:20, gol týmu HC Dukla je. Čas 50:07, gol týmu HC Rytíři Kladno, střel asistence hráče číslo 35 Jan Klos a 77 David Štych. Stav utkání 2:1. Čas 51:40. Gol týmu HC Rytíři Kladno střelil hráč číslo 92 Jakub Strnad. Asistence přikryl. Stav utkání 3:1.